nastavení okno, zapnuto, předčítání, přepínač. Google po letech ustoupil. Nebude číst vaše e-maily kvůli reklamě, Microsoft Edge okno. Oblast pod okno úroveň nadpisu 1 Google po letech ustoupil. Nebude číst vaše e-maily kvůli text, reklamě odkaz, www.cnfs.cz/gmail před 4 lety vyvolala americká odkaz, organizace Consumer Watchdog kauzu kvůli tomu, že si Google dovolí číst vaše e-maily a v Gmailu pak na základě obsahu zpráv personalizuje reklamu. Je to prý velký zásah do soukromí a porušení listovního tajemství. Rok na to firma Odkaz upravila podmínky, kde tuto skutečnost explicitně zmiňuje. Ale schováním nepřestala. Až nyní se Google rozhodl, že obsah zpráv již nebude skenovat kvůli lepšímu zacílení reklamy. Reklama nicméně v Gmailu zůstane, bude však založena na nastavitelných preferencích uživatelů nebo na základě jiných zdrojů, surfování na webech, vyhledávání. Ke změně pravidel dojde v průběhu roku. Gmail, který má již 1,2 miliardy uživatelů, je největší e-mailovou službou na světě. Tímto krokem chce Google dát najevo, že mu na soukromí uživatelů záleží. Už před lety jsem ale upozorňoval na fakt, že obsah vašich e-mailů si může přečíst každá poštovní služba. Na rozdíl od papírových obálek, kde je veřejně vidět jen adresát a odesílatel, je u standardní nešifrované zprávy vidět nejen hlavička zprávy, ale také její obsah. Google, Microsoft, Yahoo, Apple nebo i Seznam si zkrátka vaše e-maily číst mohou. A také je čtou, protože podle obsahu zpráv se učí rozpoznávat spam. Hledají v nich adresy a data, která pak zobrazují v mapách nebo kalendáři. Nebo je třídí do prioritní pošty, Google, Microsoft, či zvláštních balíčků, Google Inbox. Pokud chcete obsah zprávy uchránit, je třeba použít šifrování. To je však u běžných schránek dost nepraktické. Ale takový odkaz, ProtonMail je na šifrování přímo stavěný. Pod okno, navigace oblast. Popis tlačí okno drop down restop